Svět opět šílí a já sám nad existencí Photoshopu s možností generovat obrázky z textového promptu. Já tak trochu nechápu, protože se zatím nic tak převratného neděje. Firefly už jsme viděli, teď je integrovaný ve Photoshopu a nedělá nic, co by už nešlo udělat před několika měsíci s jinými nástroji. Ale jasně, že mi to nedá a vyzkouším, jestli mě třeba Adobe něčím nepřekvapí. Vše jde vyzkoušet na týden zdarma s účtem u Adobe, který už dávno mám a nic se za něj neplatí. Pokud ještě nemáte Adobe účet, můžete si ho založit zdarma. Začněte třeba na adobe.cz, zrovna probíhá slevová akce Photoshop za půlku, pokud byste se rozhodli něco z Adobe produktů opravdu používat. Za tlačítkem Koupit uvidíte nabídku, já vybírám tu nejlacinější, tedy Photoshop a Lightroom, protože nemám v úmyslu je používat déle než těch 7 dní. Jednak protože že už léta nepoužívám Photoshop, ale Affinity Photo, a jednak protože tuším, že cokoliv umí Photoshop beta s umělou inteligencí, lze udělat už nějakou dobu s nástroji buď zdarma nebo za příznivější ceny. A tyto nástroje to umí buď srovnatelně s Photoshopem, nebo ve výrazně lepší kvalitě. Zároveň vám tyto jiné nástroje dávají možnost používat vygenerované obrázky k čemukoliv, včetně komerčního použití, což Photoshop v tuto chvíli nenabízí. A to je i pozvánka k budoucím několika dílům tohoto miniseriálu. V tomto videu uvidíte, co se dá dělat s generativní umělou inteligencí v novém Photoshopu beta. V dalším videu vám ukážu, jak to samé udělat s různými jinými nástroji a lépe, nebo zadarmo, nebo obojí zároveň. A pak bude následovat několik dílů, kde vám tyhle jiné nástroje předvedu podrobně, jak je nainstalovat a jak s nimi pracovat. Kromě postupu v češtině vidíte i v angličtině, jak si založit účet u Adobe, jak si vybrat jednu z nabízených variant. Vidíte, že je to trial verze na 7 dní, je potřeba ji zrušit před tím datem uvedeným malým písmem. Budete muset zadat údaje své platební karty, ale jak je v upozornění napsáno, Žádné peníze vám nebudou strhnuty, pokud včas zrušíte budoucí platbu a využijete jenom sedmidenní trájal. Při pokusu použít PayPal to odmítlo pokračovat, přestože můj PayPal je spárován s mým bankovním účtem a mojí bankovní kartou. Platba z PayPalu se neprovedla, vyžadovalo to platbu platební kartou, což je přes PayPal nevýhodné, takže vám to ani neukazuju. Ale protože PayPal účty mají v různých zemích různá nastavení, vy to můžete mít jinak. Nicméně, obecně to není překvapení, mnohé společnosti platby PayPalem neakceptují vůbec, protože PayPal má 30 denní možnost zažádat o stornování platby zákazníkem a těch smyšlených reklamací by asi bylo příliš. Já používám verzi Adobe v angličtině, nemám možnost přepnout na češtinu, takže budu pokračovat v anglické verzi Creative Cloudu. Textový prompt a práce s umělou inteligencí je ve Photoshopu beta k dispozici pouze v angličtině, takže budete muset zadávat prompt jen anglicky, alespoň zatím. Nevím, jestli Photoshop beta existuje i v češtině, ale můžete se podívat sami ve svém Photoshopu. Přepnutí jazyka je ve Windows menu Edit Preferences General, v MacOS je to Photoshop Preferences General a dál Interface UI. K vyzkoušení umělé inteligence potřebujete beta verzi Photoshopu, ne běžnou verzi. K tomu je nutné nejdřív nainstalovat Creative Cloud do vašeho počítače, chvíli to trvá. Po otevření nainstalované aplikace ve vašem počítači si nestahujte Photoshop, najděte si v levém menu položku Beta Apps, Beta Aplikace a v nich teprve najdete Photoshop Beta to je to, co chcete. Zatímco se provádí instalace, snažím se najít, jaké jsou přesné podmínky používání vygenerovaných obrázků z Photoshopu. Očekávám, že tlačítko Usage Policy and FAQ mě navede přesně tam. Odkaz vede na obecné informace, využívám hledání a dostávám snužku zcela nerelevantních informací. Zkouším to několikrát, a když nic jiného, tak tady aspoň píšou, jak moc mě Adobe sleduje, zatímco používám jejich nástroje. Taky kolikrát, který dokument otevřu. To je třeba z mého pohledu až příliš mnoho pozornosti. Vzdávám to a googluju si, jaká je licence pro generativní umělou inteligenci z Photoshopu. A tohle je ta stránka, ke které se mi zevnitř Adobe nástrojů doklikat nepodařilo. Všel se v tuto chvíli použít pouze pro osobní potřebu, komerční využití není dovoleno. To je dobře, že mě skoro nikdo nesleduje a YouTube mi za vaše zhlédnutí mých videí neplatí, já s Adobe podmínkami rozhodně mít problém nebudu. A tady ještě upozornění, že pokud budu porušovat podmínky využití, můj Adobe účet může být potrestán. Zlý, zlobivý účet, žádnou krev, meče ani hrudníky nesmíš generovat. Po dokončení instalace otvírám ten Photoshop. Hned se mi to nabízí, včetně možnosti zhlédnout video, jak prompt používat. Dovolím si to ignorovat a si to zvládnu samostatně. Pokouším se zvětšit Photoshop do full screenu. To nejde. Proč to nejde? Tak tuhle funkci asi samostatně nezvládnu. Otevřu si nový soubor, ještě jednou reklama. Jako bychom tady všichni byli úplně omylem v beta verzi a netušili nic o Generative Fill. Fill, výplň, ve světě obrázkové umělé inteligence znamená, že v novém dokumentu uvidím rovnou prompt a můžu začít s prázdným souborem, do kterého si z textu vygeneruju obrázek. Tak ne, žádný prompt tady není ale za to se mi podařilo najít, jak zvětšit Photoshop do full screenu. Je k tomu potřeba otevřít soubor. Vrstva existuje, ale generovat do prázdného souboru se mi nepodařilo. Za mě docela mínus. Určitě bude stačit udělat jednu čáru štětcem nebo namalovat jeden obdélník, ale tenhle přístup se mi nelíbí. Otevřu si už existující obrázek vygenerovaný v Midjourney. Ilustrovaná scénka s pohádkovým lesem, ve které jsou jeleni nebo nějací neurčití parožnatci. Já nechci parožnatce, chci tam vlka a chci změnit formát obrázku. Budu tedy dělat jak inpainting, mazání objektu z obrázku a přidání nového pozadí nebo objektu, tak outpainting, doplňování celé scény o další kusy za stávajícím okrajem obrázku. Začnu s obdélníkovým výběrem, do promptu nenapíšu nic a rovnou zmáčknu generate. To by mělo samo navrhnout nejlepší řešení. Po každém zmáčknutí generate jsou tu tři varianty. Všechny jsou vynikající, jelen je pryč, stromy i cesta jsou doplněné ve správném stylu i barevnosti, je to k nerozeznání. Chci na cestu přidat vlka. Zadávám do promptu hrozivý vlk na cestě. To není ideální, je to vlk, ale výrazně tmavší než celá scéna a má okolo sebe příliš světlého materiálu místo cesty. Zkusím použít k výběru laso. Očekávám jen vlka a méně nového pozadí. Tak to asi nebyl nejlepší tvar, protože vlci jsou deformovaní. Ještě jednou a nechávám víc prostoru k vytvoření nového zvířete. Výsledek není perfektní, ale zhruba drží styl, víceméně i barevnost a navazuje na původní pozadí. Vidíte, že každý nový prompt je samostatná vrstva. Když se něco nepodaří, stačí skrýt celou vrstvu a předstírat, že tohle se nikdy nestalo. Jak na on-painting, pomocí krop oříznutí zvětším celý obrázek a do tohoto místa budu generovat nové pozadí. Tohle je standardní postup i v ostatních nástrojích umělá inteligence. Budu zvětšovat postupně, vyberu část už existujícího obrázku a část prázdného místa a opět zkusím štěstí s prázdným promptem. Všechny tři možnosti jsou dobré, zmizely trčící větve od někud, někde zmizel i celý strom a vše navazuje a je to fantastický les. Obloha je stejná, poletující světilka jsou stejná. Vybírám jednu možnost a pokračuji v doplňování směrem doleva. A zase tři dobré pokusy. Ještě vytvořím výběr lasem mezi stromy a zadám stručný prompt. Letící sova. Dobré výsledky, vše sedí. Při větším zoomu do nových částí obrázku je vidět, že jsou trochu víc rozmazané než ty původní. To není náhoda ani chyba, to je vlastnost. V Photoshop je zatím schopen generovat maximálně 1024 pixelů na delší straně, tedy vše větší než 1024 x 1024 pixelů bude po vygenerování roztaženo do té plochy, kterou jste vybrali. Dá se očekávat, že po vydání plné verze bude tahle vlastnost změněna. Vyzkouš reálnější obrázek. Tohle pochází z databanky neúplně povedených fotografií a já nebudu dělat žádné barevné ani jiné korekce, budu se chovat jako průměrný amatérský uživatel grafického editoru. Nelíbí se mi nebe, nechám Photoshop vymyslet nějaké nové. Použiju Object Selection Tools, který sám rozezná objekty na obrázku. Máte-li zatažené Object Finder tady nahoře, což je asi výchozí stav, vidíte růžové zvýraznění okolo objektu. Kliknutím na objekt vyberete objekt, se Shiftem je možné přidat další objekt k výběru. Mám vybráno nebe, ten výběr vypadá správně podle ohraničení. Chci barvné nebe v době západu slunce. Dostávám tři možnosti a při jejich přepínání vidím, že ten výběr nebyl dokonalý. Nejvyšší mrakodrapy napravo byly součástí výběru, částečně. Některé pixely jsou vybrané a některé ne, takže to dělá takový poloprůhledný dojem. Budu to ignorovat, šlo by to vybrat lépe s vynaložením většího úsilí, ale o to mi teď nejde. Ani jedna z možností se mi nelíbí, zkusím generovat další a hele, chybka, tak nic no. Zkusím vybrat trávu stejným nástrojem a do promptu píšu zasněžená tráva zimní den a mám sněhem pokrytý park. Některé z těch nabízených možností generují skvrny podobné lidem a zakrývají ty originální postavy něčím, co asi lidmi nazvat nechci. Zkouším vybrat jiné objekty na fotce. Je to zmatené, ale to je spíš tím, že už mám na obrázku víc vrstev. Zkusím zakrýt celé pozadí velkoměsta. Prompt je futuristické město s neonovými světly. To je možná až příliš futuristické, zkusím to ještě jednou. Vzhledem k rychlosti generování není problém zkoušet znovu a znovu, když se vám něco nelíbí. Tohle není přesně podle mojí představy, ale tenhle celý obrázek už je absolutně mimo mísu, takže to nechávám tak. A ještě přidám outpainting, doplním kousek směrem doleva jak si s tímhle cirkusem Photoshop poradí. Velmi statečně, musím říct. A ještě něco přidám. Prompt je mladý muž venčící psa. Jestli si pamatujete, moje první pokusy s Adobe Firefly obsahovaly stejný prompt. Tohle prakticky je Firefly integrovaný ve Photoshopu, neučekávám tedy nic extra a dostávám nic. Aha, je to na prstvě jedno níž, takže to nevidím. Tady to je. Tři možnosti, na jedné je pes, na druhé je pes a na třetí je mladý muž držící konec vodítka. Ještě jednou. Muž sedí ve sněhu, další muž sedí ve sněhu a třetí muž sedí ve sněhu a mává rukou. Teď je mu aspoň vidět tvář. A jak vidíte, v detailu je to tvář, kterou stejně vidět nechcete. Přesně podle očekávání. Těm tvářím zopakuju jako minule. Tváře z dálky jsou fuj, tváře v detailu by měly být lepší. A hned se na to podíváme. Tohle je Lea, tu už znáte. A tohle je Dan, toho taky znáte. Dvě neexistující tváře, zhmotněné pro potřeby mých krutých pokusů s generativní umělou inteligencí. Zhmotněné pomocí Stable Diffusion, tedy principiálně toho stejného, co používá Adobe. Tentokrát jim kusy tváře uříznu a budu zkoušet, co s tím Photoshop dokáže. Seznamte se: tohle je Lea oříznutá a Dan ukrojený. Pohodím je oba někam do prostoru a nejdřív jim doplním tvář. Zaberu celou tvář a nechám prázdný prompt Ale fuj. Dvě holčičky a jedna seniorka. Já nechci politicky korektní průřez obyvatelstvem. Znova. Prompt je mladá žena s hnědými vlasy, hnědýma očima v růžové košili. A opět dostávám politicky korektní průřez obyvatel planety Země. Upravím výběr, zaberu jen kousek tváře, protože chci doplnit tuhle konkrétní mladou ženu a nechávám prázdný prompt. A ze tří možností. Ta první je deformovaná, ale má pěkné vlasy. Druhá má taky pěkné vlasy, ale je deformovaná naopak, roztažená, napuchlá tvář. Třetí je deformovaná nejméně, ale očekávám symetrickou, pěknou tvář. Tohle není nereálné, ale ani nijak vynikající. Ještě jeden pokus s prázdným promptem. Lehká deformace oko ujíždí nahoru. Lehká deformace nepravidelný obličej. Lehká deformace, nepravidelný obličej, hned dvakrát. Tady už opustím generativní magii a upravím si to vlastníma rukama. Prostě ten kousek vyberu zvlášť a trochu ho zmenším, jen co se zase naučím pracovat s Photoshopem. Dan, zkusím to tež. Vyberu kousek obrázku a do promptu píšu. Mladý muž se světlými vlasy a modrýma očima v růžové košili. Výsledky nejsou nejhorší, ale šlo by to lépe. Takhle symetrická tvář by měla i dopočítat zpátky do té symetrie i na druhé straně. Ale vybírám jednu z možností a nechávám to tak. Spojím výsledky každé tváře do jedné vrstvy, mám vrstvu Lea, vrstvu Dan a ty ostatní vrstvy nejsou vidět. Chci vytvořit pozadí na jeden prompt. Vyberu většinu jedné tváře, nechám okraje, přidám do výběru většinu druhé tváře a výběr otočím, takže je vybrané celé průhledné pozadí a okraje obou obrázků. Do promptu píšu interiér moderní kanceláře s několika světly. Hned první možnost vypadá dobře, skvěle si to poradilo s rozdílnými pozadími obou obrázků. Tohle je trochu divočejší s umístěním světel a tohle přidalo jiné prvky. Když se podíváte, lidé jsou rozmazaní a divní a celkově ty scény nedávají moc smysl, ale splňují požadavky promptu. Vybírám tu nejméně nesmyslnou variantu a zkusím ještě pracovat s celou tváří. Na vrstvě daná vybarula jsem většinu tváře a do promptu píšu mladý muž s nědýma očima, hladce oholený. A vyberu i bradu, ať je opravdu hladce oholený všude, myslím v obličeji. Hladce ohlený muž s azijskými rysy, muž s bratkou s černožskými předky a velmi neohlený mladík s nechápajícím výrazem ve tváři. Zkusím v promptu upřesnit, co znamená oholený. To znamená to žádné vousy, žádný knír a žádné straniště. A mám tu klauna s podivnou maskou, mix dvou předchozích mladíků a nějaké další etnicky laděné obličeje, všechny hladce oholené. Což je naprosto v pořádku, v promptu nic o etnicitě nebo barvě že nebylo. Photoshop generuje přesně to, o co žádám a dává mi různé možnosti. Zkusím to tež slow, do promptu píšu mladá žena s modrýma očima to jsou spíš dětské obličeje, to asi Photoshop trochu přehnal s komplimenty ohledně věku mladé ženy. Hm, tohle jsou takové prapodivné výsledky, mně nepřijde, že požadavek na modré oči u ženy s tmavými vlasy a tmavší barvou uže by měl být vyplněn takhle. Je to podle mě neestetické a velmi nereálné. Ještě trochu zvětším detaily doplněných těl a pozadí kanceláře. A zatímco se budeme dívat na detaily obrázku, já to zhodnotím a navnadím vás na další díly. Můj názor na převratnost generativní umělé inteligence od Adobe se nějak nezměnil a tohle nebyly moje jediné pokusy. Převratné je na tom jedině to, že je to teď integrované do Photoshopu a vlastně ani to není úplně nové. Sledujete-li moje videa, sta o veliký kus napřed, před většinou obyvatelstva v těch nejrozvinutějších zemích, kam počítáme i celou Evropu umělá inteligence je v plenkách a většina lidí ještě neskusila ani chatboty, natož generování obrázků. Takže existence něčeho takového ve Photoshopu, nástroje, který v angličtině i češtině vytvořil slovo Photoshopovat, je asi pro průměrného člověka převratná. Možná je to přesně to, co přivede Davy k používání umělé inteligence a to i v pracovním prostředí. Hned poté, co se vyřeší všechny právní i etické aspekty autorských práv generovaných děl. Z mého pohledu člověka, který s nadšením používá všechno nové a existující, je tohle asi velký krok pro Adobe, ale nevýznamný dětský kruček pro mě a nejspíš i pro vás. Nic z toho, co Photoshop umí, ve skutečnosti není nové, neprodukuje kvalitnější výstupy než dosud, obrázky není možné použít pro komerční využití, nejen z právního hlediska, ale i kvůli jejich nízké kvalitě, jejich nesmyslnosti a taky nemožnosti ovlivnit vizuální stránku, třeba změnou modelu, tedy dat, na kterých bylo vše trénováno, ani žádným laděním promptu nebo prací se sít. A i proto budou následovat další videa, kde vám ukážu, jak to samé udělat v lepší kvalitě, zadarmo, bez. Bez omezení použití výsledků na vlastním počítači, bez cenzury a bez dohledu společnosti, která vám strká nos do vašich dokumentů, a taky s možností výrazně ovlivňovat výslednou přesnost a kvalitu obrázku. To vše s nulovou nebo minimální znalostí práce s grafickými editory, jako je Photoshop. A pro ty, kteří nemají dostatečně výkonný počítač pro práci s generativní grafikou, zmíním i možnosti, jak udělat to samé s nástroji online, opět buď zdarma nebo s minimálními poplatky. Už jste se přihlásili k odběru.